Lidi, vlastně, já to teďka dořeknu jednoduše. On tam do mě furt je. Tak já to dořeknu jednoduše. Prostě v policii nám vymyslel někdo, kdo jaksi tak si nepochopil, že valit na policii a do armády prostě hromady testů na drogy, že to vyjde v sumě, jo, v součtu, to vyjde levnějc, než netestovat lidi při výsleších, než netestovat policisty, než netestovat doktory. Cože? Jo, takže pak tohleto v součtu vlastně vytvoří prostředí, když takhle netestujete, jo, když netestujete ty, co vypovídají, netestujete soudce, netestujete soudkyně, netestujete svědky, netestujete prostě policisty, když takhle všechny netestujete na drogy, tak a nejspíš by k tomu měly přibýt i testy na léčiva, tak když takhle netestujete, tak se vám exponenciálně zvedne počet případů, jo. A ten počet těch případů se zvednul jako extrémním způsobem, jo. A my jsme šli jako společnost do extrému. Prostě žijeme ve společnosti, která už si sebejistá tím, že může nasit doktora, že může nasit sestru, že může nasit prostě policajta, že to nikdo vyšetřovat nebude, že žádný policajt na krev ani na testy nepůjde. Že policajti, když půjdou ze šichty, takže je nikdo neotestuje na vlastně na obsah drog v krvi, jo. Takže feťáctvo je na vysmátý a nechali jsme tady rozjet obrovský biznis, který tady likviduje prostě, který tady likviduje společnost a policii se enormně zvednul počet případů. A policie pod tou tíhou těch případů je vlastně jako zneschopněná, jo. Takže když to vezmete z pohledu hospodáře, tak je to takhle jednoduchá matematika, jo. Ale taky to může být taky tím, že někdo u policie prostě nebo někdo na ministerstvu prostě jako fetuje a nechce, aby se takhle prostě jednalo a aby se to prostě tady jako udělalo ekonomicky. Takže možná, že nám tady vládne nějaký feťák, který chce, aby to bylo neekonomicky.